teda, já jsem to poprvé, sorry. Tady je Lima a Lipa tu dneska s námi není, protože před několika dny mi ukradl z Discordu 10 000 korun a já ho za to musím zavřít. Takže se dívejte na tohle video a snad se vám bude líbit. Kdyby se vám líbilo, tak přispějte odběrem, zvonečkem nebo lajkem. Budeme moc rádi, že se na nás koukáte a video začíná. Takže lidi, máme tady vězně Lipu. Otočit tu takhle tu kameru. Máme tady vězně Lipu. Co chceš říct na svůj obhajobu? Já tam nechci, když to bylo jen málo peněz. Kamo, 10 000 korun říkáš, že já málo? Okej, tak já tam teda půjdu. Dělej, běž do vězně. Aspoň mobil? Ne, běž. Tak já si tam dám aspoň. Ty bogo, jestli se to propadne. Ty bogo, tam je to má. Ty bogo. A to musím jít. Jo. Musíš. A budeš tam na 24 hodin. Ne. Tak jo lidi, až si tam leze. Tak, my ho tady takhle zavřeme. Bum. Je zavřený. A my si jdeme zdřívnout. Takže si jdeme zdřívnout. Tady na tuhle tu nádhernou židličku. Takže. Takže vrať mi kameru a teď běž hezky nahoru. Obviněný. Nahoru. Já ti dám omáčit mě. Bum. Takže jdeme tě zase zavřít. Běž. Tak. Tu. Ne nic. Lidi, my si jdeme něco dát a snad bude v pohodě. Opšu jsem kameru, abych všechno věděl. Takhle opšu kameru, ještě to nastavím. Tak jo, lidi, a já si jdu dělat sváču. Thank you.
A mám tě. Mě nebudeš utíkat. Takže, lidi, chytili jsme lipu přičinu, teď za to bude pikat tak, že si rok nesedne na zadek. No a u dalšího videa zase čau. Ne. Chceš ještě něco říct? Dej kamarád. Chceš ještě něco říct? Ne, nedávej to, přič to video. Ahoj. No nic, ještě budeme chvíli pokračovat. Já, a proč tu kameru máš takhle? Od dobo. Musíš mít takhle. Bum. Co mám tu dělat? A hrozně jsem se dělal. A co mám dělat? Nevím, dáš mi všechno Oreo. Ne. Já tam zpátky nejdu. Jdeš? Ne. Kde je tu polda? Proč tam musím jít? Nebo mi můžeš vrátit 10 000 korun. Ne. Čau. Koupili si za to milion Pokémonů. Pomoc! Pozor! Honíčka začala. Lidi honí mě šílenec. Jsi raketové. Lidi, pomoc! Přispějte 10... Nebo ne, 10 000. Přispějte několika lajky, odběrama a nevím čím vším, abych to přežil. A u dalšího videa